Bohem, kterého chráníte, můžete být vy sami. Veškerá náboženství duchovní povahy jsou výtvorem člověka. Člověk vytvořil celý systém bohů pouze svým materiálním mozkem jen proto, že má ego, které nedokáže přijmout, musel ho zvnějšit v nějakém velkém duchovním výmyslu, kterému se říká Bůh. Bůh může všechno, co je člověku zakázáno. Zabít lidi, konat zázraky jen pro svou potěchu, ovládat i jiné, bez jakékoliv odpovědnosti a tak dále. Pokud člověk takového boha potřebuje a uznává ho, uctívá jenom svůj vlastní výmysl. Tím vlastně zprostředkované uctívání člověka, který boha vymyslel. Není tedy rozumnější klanět se bohu, který si stvořil podle vlastních emočních potřeb? Bohu, který nejlépe zosobňuje konkrétní pozemskou a tělesnou bytost, obdaženou takovým duševním potenciálem, že dokáže vymyslet Boha? Pokud člověk trvá na zevnějšení svého pravého já v podobě Boha, proč se bát svého pravého já? Když nejde o nic jiného než účastnit se rituálu a náboženských obřadů prováděných v jeho jménu? Rituál a dogma člověk sice potřebuje, ale nikde není psáno, že pokud se chce podílet na rituálním a náboženském obřadu prováděném ve jménu božím, potřebuje k tomu zevnějšího boha. Co když člověk při zaplňování propasti mezi sebou a svým bohem vidí, jak se démon hrdosti blíží dál? Stělesní Lucifera, objevující se přímo v jeho středu? Nemůže již o sobě uvažovat jako o tvoru, rozděleném na dvě části, tělesnou a duchovní, ale vidí, jak se prolínají, načež se ke své nezměnné hrůze zjišťuje, že jsou pouze tělesné a vždy byly. Pak buď to den za dnem k smrti nenávidí sám sex, a nebo se raduje, že je tím, čím je. Jestliže nenávidí sám sebe, zkoumá nové a složitější duchovní cesty k osvícení a doufá, že se bude moci znovu rozdvojit při hledání mocnějších, ještě lépe vymyšlených bohů. Aby ztrestal svou ubohou, politováníhodnou tělesnou schránku. Jestliže přijme sám sebe a přitom pochopí, že rituál a obřad jsou důležité triky náboženství, jež si sám vymyslel, aby udržoval svou víru v lež, pak může jeho víru v pravdu živit stejná forma rituálů. Pradávná slabnost, která dodá jeho vědomí znešenosti vlastního bytí další opodstatnění. Až se člověk přiblíží sám sobě a vzdálí se Bohu, všechna živá víra vyvane a on se přiblíží ďáblu. Pokud ďábel představuje právě toto a pokud člověk žije svůj život v chrámu ďáblově a satanová energie hýbe jeho svaly, potom buď prchne před žvaněním a šťouráním počestných, nebo stane hrdě na tajných místech země a bude svou satanskou mocí ovládat davy pošetilců, dokud nenastane onen den, kdy bude moci vystoupit a slavnostně vyhlásit: jsem satanista, skloňte se, neboť já jsem nejvyšším stělesněním lidského života. Několik fakt o nadcházejícím věku satanismu. 7 smrtelných hříchů podle křesťanské církve jsou chamtivost, pýcha, závist, zloba, obžerství, smilstvo a lenost. Satanismus se těchto hříchů zastává, nebo všechny vedou k tělesnému, duševnímu a emočnímu uspokojení. Satanista ví, že na chamtivosti není nic špatného, znamená pouze, že někdo chce ještě víc, než má. Závist znamená, že se zájmem pohlížíme na majetek druhých,
a toužíme získat podobné věci pro sebe. Závist a chamtivost jsou motivačními silami ctižádosti. Bez ní by se těžko dalo dosáhnout něčeho významného. Obžerství neznamená nic jiného, než že jíte víc, než je třeba, abyste se udrželi při životě. Když se přejídáte, hrozí vám obezita, další hřích, pýcha. Vás přiměje, abyste se snažili vypadat tak, abyste znovu získali ztracenou sebeúctu. Každý, kdo si koupí nějakou část oděvu za jiným účelem, než je zakrytí těla a jeho ochrana proti nepříznivým živlům, se prohřešil pýchou. Satanisté se často setkávají s posměváčky, kteří jsou proti takovému škatulkování. Tyto posměváčky je třeba upozornit, že jedna či více části oděvu, které nosí, nejsou nutně k ochraně proti zimě. Na této zemi není jediný člověk, který by se nějakým způsobem nezdobil. Satanista pouze poukazuje na jakákoliv ozdoba na těle posměváčka svědčí o tom, že i on se zhřešil pýchou. Nehledě na to, kolika slovy ceny kracionálně popisuje svou svobodu, je stále ověšen znaky pýchy. Nechuť k rannímu vstávání znamená, že hřešíte leností. Pokud budete ležet v posteli dostatečně dlouho, zjistíte, že pácháte další hřích. Smilstvo. I sotva znatelné zbuzení sexuální touhy znamená provinice smilstvem. Příroda, aby pojistila rozmnožování lidstva, učinila z pohlavní touhy nejsilnější instinkt. Hned po půdu sebezáchovy. Když si to křesťanská církev uvědomila udělat ze souloží prvotní hřích, tak dosáhla toho, že se hříchu nikdo nevyhne. Samotná vaše existence je důsledkem hříchu. Prvotního hříchu. Nejsilnější instinkt každé živé bytosti je pod sebezáchovy, který nás přivádí k poslednímu ze 7 smrtelných hříchů. Ke zlobě. Není to snad náš pod sebezáchovy, který se probudí, když nám někdo ubližuje, nebo my se tak rozlobíme, že jsme schopni bránit se dalšímu napadení? Satanista se drží hesla, udeří-li tě někdo do tváře, práskni přes jeho druhou, ať nezůstane žádné zlo netrestáno. Stůjte v cestě jako lev, buďte nebezpeční i jako poražení. Jelikož přirozené instinkty vedou člověka ke hříchu, všichni jsou hříšníci a všichni hříšníci přijdou do pekla. Pokud se všichni dostanou do pekla, setkáte se tam se všemi svými přáteli, nebo být zabydleno pěkně s pěkně divnými tvory.